Voulez ton moulin d'accord et hum bouquet. Bon, j'aime. Rozepni to na obě strany a fajn. Jirko, jsi tam na sebe. Tady se chodí, tady někam, tam. Otoč se ne, do srdce. Tady s tím asi přijel Kalousek. Tak já vám povím něco o této budově. Je to v podstatě stavění jako imitace Čapího hnízda s tím, že to bude jezdická hala. A jako jezdická hala se to teda vůbec nevyužívala. Máme tady vlastně jinou jezdickou halu, která je normálně obdélníková. Tahle ta kulatá je trošku pro koně horší to, že když jezdí furt jakoby na jednu stranu, tak je to tak, jak kdyby pracovali prostě furt ohnutý na jednu nebo na druhou. Takže v podstatě zatěžují jednu nebo druhou stranu. Takže jezdí normálně v té obdélníkový. A tady tohle to používáme jako takový kongresový centrum, takový sál. Dělají se tady vlastně různě svatby, večírky, meetingy, různý firemní akce. Thank you.
špatné, jo? No. A to byl, to je měst, kde se ani tam ten, jak ležel v tom stejně, že byl větší moc. Ne? Já už by přišel sem, bo si tam, ten kocor není ne, tak čilej. Ne. Ne? Ty jsou tam ještě chrápe, já. Zoulí, ten tam ještě chrápe. To je jiný kocor, že to jde. Ne, já to je to běží. Já nevím, no, já tu riskuju to, no. To natáčení ještě ne, ale... Já to si zácím hned. Jo, ale... Co to je? Sirukaty, to ani neřeknu, sakra. Ale mám je krásně natočený, když, ale když stojí, víš, to je tak hezký. To. Ne. Tady co máme, tak je to oral mostí. A je tady teda sám a je handicapovaný tím, že vlastně jako mládě vypadl z hnízda, takže ho nějaký pachuk našel. Donesl vlastně na ochranu fauny, odkud ty zvířata, který tady máme handicapovaný, vlastně všechny máme. A tam podstoupil asi ty obrátky. Jo, to bráce velká, nechci, že to je jedno hnízdo, že to je bráce žádný, že to Ty zobáky, to je kontrast, víš, tomu černému, to je neuvěřitelný. Ano, tady, tady máme, tam to moc dále. Ale to jsou, hodně to jsou, ty jste takové tady jsou ty. No, to tu se předvádíš. Co to je za myšlení? Co to
to mi ty pozuje, hele. No, do znova. No. To ne. Se bojí nebo co? Jo, ale ty zdrhla. Má strach. Hala, hala, hala. Teď se vystavuje. Jak se volí, že mluvíš o slepicích? Já se povolej. No, vidíš. Pojď, já ti dám paralel. Ať nedostaneš slepičku, by tak chtěl. Slepičku, no. Ale nám dokázala, my jsme byli mimo domova. A... To není vůbec hloupé. No. No, jsem šťastný. No. Malý somár? Ale ty jdou sem, jo? No, ale jsi to tam. Hlavně tě nečapne. Dobrý, mám vidět. Neviděl jste jeho sedláka venkovaná. Paráda. Jo, tohle oni to ještě dáš. To oni tvoří, máš kapse, tak dobře. No, je, fakt. Dobrý den.
se na ty si takhle dělá. Já bych se pověsila na ten, na to točení a měla bych se... Máme co pýtat.